děti, já se jmenuji Marek a dneska si s váma dám takovou ranní předškolní rozcvičku. Takže začneme. Začneme pěkně hlavou od krku, takže si protáhneme pěkně krk. Lehké krouživé pohyby, ne do extrému. Uklony do stran. Tak a teďka přejdeme na ramena. A začneme kroužit rameny. Dáme si 10 opakování ze předu do zádu a pak 10 ze zádu do předu. Změníme a dáme si 10 dopředu. Stojíme vzpřímeně. Tak, teď si trošku rozhýbeme ruce, takže jedeme odpředu, pěkně do stran. A zase zpátky, prstíky prokrvíme. Tak. Jednou a začneme kroužit zápěstí. Zase nějaký 10 opakování dopředu, změníme stranu a 10 opakování dozadu. Teďka před loktím zakroužíme, zase tak maximálně 10 opakování a furt stojíme vzpřímeně, nohy na šíři pánve, tak na druhou stranu. A celými rameny. Dopředu. Změníme směr do zádu a zase 10 a 10. A kdo umí, si dáme úklon do boku. Pevně na nohou stojíme a jenom hezký úklon. Můžeme si malinko to stížit. Nebudeme se držet bok, ale spustíme si spodní ruku až k lítku. Nadechneme se a uděláme hezký úklon. Co nejvíc si vytáhneme, malinko se rozkročíme, nadechneme. Nesvačím, nestihnu to, nestačím, promiňte vážení, mám veliké zpoždění. Nadechneme. A spustíme. Ještě jeden nádech. A výdech. Kulatý záda pěkně. Tak, teďka. Rozpažíme a budeme k jedné noze. Zpátky. A k druhé noze. A zpátky. K jedné noze. A zpátky. A k druhé noze. A zpátky. Nepokrčujeme kolena. Zase nějakých 5 až 10 opakování. A kdo je trošku zdatnější, tak si může roztáhnout nohy, ruce a zkusit se dotknout paty. Ale chodidla necháme pěkně na podložce, nezvedáme jako já a dotkneme se paty a druhá, jedna a druhá, tak a zase nějakých 5 až 10 opakování a jedeme k
budem kroužit pánví, takže nejdřív jemně. Jenom pánví na natažených nohou. Máme tady ještě pejska k tomu všemu. Frodo, pojď na stranu. Pojď na stranu. Šup, na stranu, Frodi. Pojď tady pojď. Šup. Hop, tichy. Když se proběhnou. Tak. A teď si zakroutíme celou pánví. A na druhou stranu Bob a Bobek králíci z klobouku. Tak, stačí. Dál si protáhneme nohy. Takže začneme stehny. Budeme dělat výpady dopředu a dozadu. Není to na posilování, ale na protažení. Takže přední noha pěkně do pravého úhle. A zadní kolínko pěkně co nejníž svěsit, ale nedotýkáme se země. Druhá noha. Když si dáte ruce v pas. Voli v bok. Zase si na každou stranu můžeme pětkrát takhle trošku prohoupat. Tak. Dál ještě uděláme tenhle samý cvik, ale do strany. Takže. Se noha v pravém úhlu a protáhne vnitřní stranu stehna. A druhá strana. Kdo dokáže, tak může takhle ruce dopředu. A furt se snažit mít rovná záda. Ne se nějak ohýbat. A přichází nám krakonož. Tak. Teď se postavíme na jednu nohu. A druhou nohou uděláme. Rozpažíme. Druhou nohou. Kroužíme. Pokrčeným kolenem. Ven a dovnitř. Kdo to zvládne, může takhle na jedný noze. Kdo ne, tak si vždycky mezi zvykem může nohu položit. Druhou stranu. A dovnitř. Tři a tři. Tři dopředu, tři dozadu. Tak. Teďka vezmeme nohu zase, jak jsme měli. V koleni pěkně zakroužíme. Noha je pevná. Jenom koleno. Druhá. Začneme v koleni, pak můžeme prokroužit i kotníky. A nebo obojí dohromady, to zvládne. Jenom kotníkem, na jednu, na druhou. Tak. Teď si můžeme sednout na zem. A ještě si protáhnu nožky. Jednu nohu natáhneme, druhou dáme ke koleni. Začleníme se, co nejdál. Z místy pohádek maličkou,
ručičkou. 10 vteřin tam vydržíme, vyměníme strany. Z televizí, zajzí, loupežní, vykročí, s každým pánem zatočí, pak tu máš. Druhá, zahlízdá, zapíská, ještě si protáhne, zapíská, hradu má. Zahneme si na záda, obsatou, protáhnem se. Červená jsem hopom, jednu nohu, motýlek, právě se dívo komůrka vedle křemílek, zkoumají pravidla, jak se vaří povidla, druhou nohou míchají. Kdo pak dřív uteče, než jim hrnec přeteče, to se nás nechají. Méda béda honí v lese vlka zloděje, Míček Míček rozbil okno, nic se neděje. Za hlavu. Opičák, hud a hop, přijdí loď a barví strop, najedou na útes. Zase v každém cviku zhruba 10 sekund. Všechno známý vyřeší. Tak, a já vám děkuju za cvičení a mějte se krásně.